Přátelé, já vás zdravím a vítám vás u druhé části naší Let's Play série na hru South Park The Fractured Blood Hole. V první části jsme toho moc nestihli, jen de facto nám jenom Cartman vymyslel náš lore, jak se z nás stal superhrdina, což je docela výživný příběh, doporučuji se podívat na moji první část tohohle Let's Playe. Ale náš hlavní úkol je najít si přátelé. Najít přátelé na Instagram, vlastní Cartmanu v Instagram, což je docela smutný. Scrambles, to je asi ta kočka, že ho hádám, myslím. Pokud se nepletu. No, asi jo. Jasně, to chápu. No, tak kurva jak ale. A, to jsem nechtěl. Sorry, bábi. Jo, aha, to musím takhle. No way, I can't take a selfie with a nobody like you. Jo, aha. Nechci selfiečko, když mě nikdo nemá rád. Dobrý, tak ze startu musím sbírat důchodce. Jaký hodíme mod. Baba jak čumí, ne ty. Ta brzo umře, budem se tvářit takhle. Nádhera. Mr. Fenikl je tvůj follower, jasný, blbá. OK, uvidíme se na internetu. New kid, looks like you've reached the edge of our known universe. Beyond there lies the limits of time and space. OK. Zkusím tady toho, furt nic, jo. A jo, dobrý. Jaký nic? Že to říká, až budu mít víc followerů. A jo. Selfiečka dáváme s populárnějším. Ale počkej, brácho. Co bys řekl na selfie? Baltersův tatík by mohl. QPJs, kid. If you see Butters, could you tell him he's grounded again? Tady nic. Happiness is a clean house, right? Right? Štěstí je čistý dům. Správně. Antidote, paráda. Co tady ještě? Nebude ještě to čumět. Bez odezvy, jo. Ten je hodně začtený. Paráda. Hned to musíme sprznit. Jo, takhle. Ty vole, to je ujetý. No takhle, ty vole. Jo, po štědrovečerní večeři se nejeden z nás bude takhle na hajzlu kroutit. Tak, tady další, paráda. Co máme tady? Co to je? Jo, safe, ty vole. Dobrý, tak to ještě asi neumíme sundat
Fajn. Samý píčoviny. Proč to nejde? To je značený, jo. Bible. To už je druhá Bible, co jsem tady v tom baráku našel, ty. Jsou s tím nějaký posedlí. Tak jo, takže každopádně Butters doma není. Tak si pokračujem dělat přátelé nikam jinam. Ten taky nic, co? Prostě nikoho nefollowu, je fajn. Počkej, počkej, než mi utečeš, bráchu. You're the real deal, little superhero. Ne, já si jsem ti to odevřel, bráchu. Sure, kid, let's do it. Tak co, jak se zatváříš? Co, když se budu smát, bude on taky veselý? Ne, ten to má očividně úplně na háku. Okay, kid, I got a route to finish. Dobrý. Nový follower, pošťák. Okay, nice. Tyva, ještě dva a jsme influenceři prvního levelu. Ty vole, jak já to sestřelím z toho? Víš, tady už čím pokomočáky nezbírám, ne, zrovna tady jako plná krabice, kurva. Hlava pračlověda. Tyva, není to ten náš barák? Tyva, ne, to nechci k Instagram, s ním do prdele. Jako selfie, vím, že můžu brát, ale jako nic jinýho, jo. Jo, to je můj barák. Teď tam psalo vlastně. Jo, jasný, your house. Jo, to je cool. Že tady jsou takovýhle věci z toho prvního dílu. To je nic. Já jsem si říkal, jak už po nás ten zrzek čuměl, tyjo. Když jsme se tady fotili s tím pošťákem. Jak čumě se budu tvářit, ne? Ne? No jej, směj se, nečím jak debil. Usměj se na mě, dělej ty... Parchante zrzavej, tak. Mety. Máme tam Metyho. No jasně, jsme přátelé, no počkej, ale jako to tady prostě nemůžu projít. Vole, utři to ty kokote. No možná bych mohl i za mýma rodičema, to asi těžko, ne? Ty asi mít Instagram fakt nebudou, ty. Co fotr? Pořád nahoře tam žere nějaký ty koláčky, zázračný. Káš? Já teď už nemůžu jít, aha. Co tam máš v tom stolku, ty hajzle? Otevřit, já. Nějaký prášky na spaní, to není to, co hledáme. Sotvarská uvítací příručka, jo. A jo, my jsme vlastně přistěhovalci. No, tady jsem to už sprejtil. To už by další nálož ten hajzl nevydržel. Ale kde je kdo, kurva? Tady jsem ještě nebyl. Ne. Go away, sweetie. This is mommy's crying time. Je pryč, zlatíčko. Tady je maminčin čas na pláč. Paráda. Co se tady, kurva, děje, ty? Co ty, furt nic? No, konečně. Tak, jsem těžce nuděný z tebe. Kevin Stouly. Aha. Jasný. Prostě pokračujeme v náboru. Jo, mapa, vole. Jo, jasný. Dobrý. Já to takhle přepínám, aha.
Počkej, padni z toho. Kde jsem já? Tady. Jo, takže já půjdu jenom ke Kylovi, paráda. No, šikovný. Dobrý, chápu. Jdeme. Co ty? Okay, I guess you're popular enough to selfie with. No, já si myslím. Ty vole, to sbírám, ty vole. We're friends now, I guess. Jo, jo. Jo, a druhý level influencera, už potřebuju 10 těch, jo? Jakože 10 nových, nebo 10 celkově? André. Žádnýho Andreho ze South Parku neznám. Žádné známky po skrembu z parku. Hey kid, you know anything about this? Somebody's keying my wife's car at night. It's happening every night. I thought it was just one of you damn kids, but well, here, come here, take a look at this. Kámo, já jsem tě auto nepoškrábal, dílo, prdele, co mi chceš? Scratching the car is also leaving notes. I'm just scared it's a jilted lover or something. You won't forget me that easy. I thought we had something. I'll tell the world about you, bitch. Listen, I'm sick of having to puff this shit out. If you can catch whoever's keying my wife's car tonight, I'll follow you on Coonstagram. Trust me, you want me as a follower. I'm a pretty big deal in this town. Jo, prostě potřebuju zjistit, ty vole. Kdo Randy mu debil auto, jestli to chápu správně, asi jo. Každopádně mrknu se rovno toho hauzu, jestli tam můžu nabrat nějaký... co ty dědo? Grandpa's not getting any younger, Billy. I need those rubbers. Boy, Billy, you sure are getting big. No way, turd. Your follower count is way too low. I gotta protect my hashtag brand. Jo, no, ochraně svůj hashtagovou značku, tyva. To je dobrý. Tak čísneme Stanleyho bývák. Tam to moc neukázali, tyva. Character sheet. Ska. Tady. Tady je trošku spankuju, dobrý. Heroin Hero video game. Co tady ještě můžu? Počkej. Je tady ta skříň, dobrý ty jo, jsem chuj. Dobrý. Tady Randyho počítač, na kterým byl závislý v jednom díle, hráli tam s manželkou Vovku. Bylo to Vovko, ne? Nebo něco jiného, ale něco já způsob... Vovko, myslím. Tak tady to je Ales. Co tady to? No. S tím ještě nic nezmůžeme, jo? Nebo tady pustím vodu, nepustím, dobrý. Jsem myslel, že tam pustím vodu a něco se stane. Tyhle, jestli mě tady šeli nachytá, tak jsem v prdeli, tě. Tak jo. Dobrý. Tak mrkneme ještě do kuchyně a pokračujeme ke Kylovi domů. Hippie drill team bitch. No. Je tady se bude kraftit? Craftingová aplikace, no jasný. Fajn. A v tom character sheetu mám co, ty vole? Zdroj síly, anál, ty vole, to je dobrý. To je fakt v prdeli, ty vole, doslova tady v té hře, doslova. Tady to ještě moc nezmůžem. Margariťák. O tom byl taky jeden celý díl. Tak jo, pokračujem naší hlavní storyline. Hodně milá slečna. Můžu do garáže mu to čísnout? Jo. Ja.
Jo, ten plagát to je z dílu závody motokár, myslím. To mi tady jako Cartman celou dobu stalkuje, že ví. No, bych chtěl jenom napovědět. Počkej, nalez tam, kámo, podrž, tak. Tak. Super. Nic. To všecko, co tady bylo, jo? Dobrý. Takže lidskýho draka pravděpodobně najdeme tady. Drak myšlený ten, na provázku z papíru, který je dělaný. Remote control. No, tady ten drak prostě. Co je? To se mě do píči nikdo nepamatuje z prvního dílu, víc jsem furt ten samý člověk. Dobrý, no, tak zabijeme Kyleovi tu fotku tam, ty vole. Humankite from another universe is behind this door. I can't fight him for obvious reasons, you know. Alternative universe. Humankite z jiného vesmíru je tam, jo, z alternativního. Co tam bude ten jeho brácha? Ne, kanadský. Jo, tady ten. Humankite. Alright, me from another universe. It is time for you to go back to your universe. What do you mean, Kyle? We're a team, remember? I'm not from another universe. We're like best super pals. As you can see, he is the one running around giving the human kind a bad name. He was sent here to destroy me and weaken my power. No, no, I came to spend 2 weeks with my cousin and wanted to play superheroes. And then he said, okay, what superhero do you want to be? And I said, I want to be Human Kite. But he said, you can't be Human Kite. I'm Human Kite. And I said, well, what can we be Human Kites together? So I went to Aunt Sheila and I said, I want to be Human Kites together. And she told him he had to do what I said because I was the guest. Together. Remember? I'm sorry, me from another universe, but it is time for you to learn that playing superheroes is too painful. New kid, you must now destroy my alter ego. Oh Jesus, we're gonna fight. Musíme naučit, že hrát si na superhrdiny je bolestivá věc. Well, all right. Anything to make me and my cousin more alike. Prepare for battle, weakling. I haven't done a whole lot of sparring. Is this a no contact thing? Full contact, not sparring. Oh, I'm afraid that's impossible. I didn't bring my pads. It's happening. Get him, new kid. Tak jo. Co mu uděláme? Já jí dostane pecku. To prdele, to jsem posral, nevadí. Don't be silly. No. Dostaneš mrdu, hajzle. I think my inner ear fluids have stabilized now. That last hit didn't count, right? I'm undoing that damage, okay, Kyle? That's some classic alternate universe bullshit. Ah, kurva. Smečikal. Hold on, I need a timeout so I can use my inhaler. Co se jíš tam tady to? To nic jiného nemám, aha. Zatím teda, dobrý. No věc toho, kámo, ale... Dobrý, chápu. Teď se loknu já prostě, jasný. Oh jeez, I didn't think I'd actually hit you. Co mu provedem? Dostane ty tu hlavičku, ale povedenou. Jenom 20, jo, ty, to je málo. Jo, dobrý, pojď. I think this would be a lot more fair if I had a shield. Some kind of shield, like the Stay for Torah, which also has a great sentimental value. Dude, Human Kite is an alien. There's no Jewish stuff involved. And you can't just make a battle. I'm not making it up, it's totally canon in my alternate universe. Dobrý, už to přerušte, pánové. On si tam prostě přečte jako
Použil ochranu, jasný. Jo, absorbuje to veškerou damage, no jasně. To je jasný. Wait, I thought I should get this turn instead of the new kid because he didn't wait when I said time out earlier, so I think it should be my turn now. Are you kidding me? That's totally cheating. No jasně. Co, ty jsi radši nevybanej? That wasn't too hard, right? I don't want to cause any permanent damage. Ty vole. No, dej si, kámo. Oh goodness, this is the last affliction I need. Alright, here we go, my super ultimate power, get ready. Are you ready? Oh, Jesus. Super okay, ultimate power. Right from an alternate universe. Tak to byl dobrý zakončovák, ty. Slušný finisher, mahoch. Jo, ještě kousek a jsme druhý rank. Yeah, the superhero stuff really hurts. I better go back to my universe. Oh, jo, vrať se do svýho vesmíru. Yeah, I'll be going back to my universe now, humankind. I need some camphophonic for my ear because I got a scrape on it by being farted on. Dude, I don't know how to thank you. From now on, call on me whenever you need help. Jo, máme prvního kámoše, paráda. A budeme přátelé? Okay, yeah, just two heroes hanging out. Jasně. Dva hrdinové. Tak. Jenom tady s těma budu veselý. Fuck. Takže já to tady rovnou, ale... prohledám. Jo, mám roba z prvního dílu. Nějaký zřejmě povedený pokusy o prvního draka. Jo, maska tam toho žvejkala nebo čeho. Skautský úbor, to taky bylo v díle. No určitě všechno je tady nějaký odkaz, jenomže x věcí ani já to nepoznám, tyjo. O, je tady něco. Vím, jaký charakter sheet. A co já mám z těch charakter sheetů, jako? Jo, že mám v přátelích, jasný. Kate Alien. Tady už nic, dobrý, pokračujeme. Chasing, to je to sejření, ne? To byla ta zkumavka s tou kočičí chcankou, ne? Že by se tady pan Pruslovský ještě furt sjížděl chcankama, ty vole, já bych to potřeboval. To taky musí nějak odevřít, ty jo. Já tady jako první sprzním mušli. No, mušli. Mísu, R2, jo. Tak, pořádně to nábyj, brácho. Tak. Všecko? Ok. Tak jo, tak jo. Tady nic není, jo, je. Ježiši. To jsou tady ty teplý obrázky, ten z toho jednoho dílu. Kunstagram, nechci Kunstagram. A je to kanadská princezna. Nic, nic. Makarony, paráda. Ah! Nic, kámo, jen tak. Jasný. Tak jo. Followery sbírám jak na běžící pásu. Jdeme teď, kámo. Dobrý, tak tady nic. No tak. Tamhle nemůžu, tady něco hrubnu. Bylo to smak. Nevím, co je smak. Ah, hlivý sérum. Revive.
kde jsem ho vzal. Nechápu. To byl Craigův fotr tady to? Tyvo, asi jo. Co je tady to? Tak nic. No, tak jenom kartonová krabice, vole. No tak, slez dolů. No, už jsem myslel, že tady bude takový ten zákys vyjebaný. Ale nikde nic jiného není. Ne. Tak jo. Takže už jsme byli u Kyla, to spíše. Mrknu na mapu, tady jsme kuka... Já jsem tady, jasný. Co to sopa? Tak tady jsme u Kennyho. Meatboxy furt se dají do Kanady? Ne, už ne. Ne. No, hranice tam vidět je, ale už tam není ten javorový list. Co je tady to? Snappy snack. Já jsem tady měl předtím ještě jeden úkol, ne kurva. Ne, to vlastně byl ten Craig, jo, to je, tam to asi byl Kyle, jo, už se orientuju, dobrý. No. Já se mrknu sem, když už tady jsem, že jo. Tak jo, profesor, jaká place, prius. No, chcete se hrát superhrdiny, jo, jde do prdele. Čau. Čekej. Ne. Hej kámo, ale. Here, kitty, kitty. Here, kitty, kitty. I just need a little hop to get me over the hop. No jako proč můžeš zrovna Kennyho táta tady schánět tvoje kočku? Já bych řekl, tady jsme v období, kdy tady frčí sejření nejvíc, jo, to je zamčený. Historická sodosopa. Jo, u Kenny to je taky zamčený, jo. Se můžeme. No. No. Oh. Počkej, proč si tady nemůžu vzít tu kuši? To vypadá jako docela fajn zbraň, ty vole. Fakt nemůžu. To určitě bude v pozdější fázi hry. Tato není takhle vystavená jen tak. Kámo, hodíme řeč? To vůbec jo. Tak jo. Tady v té části města ještě být očividně nemám, no. Tak jo, my teda frčíme za Craigem. Počkej, a ten úkol s tím jeho fotrem, ty vole, to jako je... no tak. Ne, to jsem nechtěl, ty vole. Jo, takhle. A tam je se s tím jeho otcem, tady kde, ty vole? Tak to sfouknu najednou, jeho fotra i jeho. Fotří by měl být taky doma podle všeho. Počkej, hodíme... nic? Vole. Proč se mi tam vole, furt se ta R1, sakra. To je ten můj barák, jo. Mám tam hlavu pračkově, chudák Al Gore. Odebrali jsme ho z přátel, odebrali jsme mu hlavu. Ah! Šestňáci. Everyone knows Kiefer's mom has the nicest boobs. Dude, shut up about my mom's boobs, bro. Why don't you make me zit face? You guys want to go to the movies? There might be some boobs in Wonder Woman. Movies are dumb.
Let's go shoot some hoops. Basketball's stupid, bro. Venture deck. Bring the crunch. To má být jakože hororovka. A to si určitě koupím, to je DLCčko. Přemýšlím to, na season passem stojí nějakých 8 kill, to jo. Koukal jsem, že tam toho je docela dost k tomu, co. Jsou tam 3 DLCčka za nějakých 350. Oh. A oba dva už tam budeme. Tak jo. Jdeme na to. The tables are turning. Shut up, Forthy. Nothing else beating on you guys is really therapeutic for me. Jo. Vlastně, já porozumím. To je taky novinka. Ale ten soubojový systém se mi zdál to v předchozím díle jako lepší, popravdě. Je trapný, že jako asi nemůžu útočit přes sebe, nebo ten borec. Ta pěstěvka ubírá víc než hlavička, OK. Krucení bradavek? Ne. Jo, kámo, to bolí jak svině. Jo, můžu, paráda. Pěkný. Prosím, neumírej, nový kluku. Jasný. Už dostává bídu. Charlieho kůň. Oh. Oh. Bo má to samý ozdravný krom toho jednoho, to je trapný. Teď už ho asi můžu dojebat, ne, si myslím. Na. Pecka. Tak, druhý level, pěkný. Porazit to 10 šestáků, jo. The world needs more champions like you, new kid. A bully of the bullies. Tak. Počkej, souhlasíš s tím, jsem kurva. You really want a selfie with me? Jasný. Tak. Peter Millen. Watching you defeat that sixth grader was so cool. Maybe I can become as strong as you one day. Co je tady to za barák? A to tady vyberu, šéfe. Jimmy finish up his big project and sure, I'll take a selfie. Mám pomoct Jimmymu. Can you help Jimmy out with this little project first? Okay. Okay, jdu pomoct Jimbovi. Co tady má, ty vole? Co skrývá jeho skříň, taky nám to nic neukáže. Co to tady má, ty vole, borec? Ty vole, to jsem nejsem si jistý, jestli se mi chce zkoušet jeho projekt, když to vidím, ty vole. On to má fakt napojený do elektriky, frajer. Tak. A na druhou stranu, když to uděláme, určitě získáme Jimmyho jako followera i jeho rodiče. Což už by to stálo, stejně jako jejich hajzl za to stojí.
Immagini, tocamo. Guess up. Teď jsem to posral. Teď jsem to posral 100%. Tak už to vymáčkni. Jdeme Jimmyho. Takový stejný v kuchyni, což pochybuju. A nemá zadní dvorek, tak jsme asi právě Jimmyho dohledali, tyjo. Zadní dvorek nemá, v kuchyni není, takže... na Jimmyho sereme a pokračujeme ke Craigovi. Chodíme řeč s jeho fotříkem. Jsou furt nějaký připomínky, co je tady tu, tyvo? Už jsem u Craiga. Jo. Počkej, to nejde pán, jako jeho fotr, tyvo. Ne, Craigův barák je ten vedle. Tady to je fotr tý gotičky, jasný. You new here? You don't look like one of Henrietta's chums. Dobrej. I'll bet you and little Bradley would go together like mint and berries. Ach jo, ty vole, čekal jsem jako nějaký přidání do friendu. Ty starci jsou, ty vole, úplně nehratelný, to je v prdeli. Prkneme ještě do jejího pokoje. Ten jsem snad seriálu nikdy neviděl. A tady je celá parta, ty vole. I can non inform with you guys all day. Are we really doing this again? Oh, don't talk to me, conformist. What a selfie? Are you kidding me? To si mě jako nikdo nepamatuje z toho prvního dílu. Tak co vám je? I refuse to subscribe to social media agenda. I'm not really into the selfie thing. Máme ten... Ta kresba je dobrá, ten upír, to je... Nosferatu. Tak... Ty tam moc nespolupracujou, no, tady ty. Škoda, ale co se dá dělat? Tady... Tak... Ty vole... Těžký level, jo. To musí točit takhle a ten takhle, jasný. To je dost nekomfortní, ty vole. Ty vole. Ty vole. No tak. Tak tohle bylo, ty vole, docela obtížný, kurva. Výborně. Jsme nás trošku pokročili v kariéře superhrdiny. Ona má nějakýho sourozence. Komu tu knížku dám? Však to měl dát jí, to asi ne, ne. Si myslím. Tak si naser, no. Tak si tu vaši satanskou Bibli beru sebou. Tam vypadá, ty vole, jak nějaký úchylák, ten její fotr. Takový sexy vole, porno knírek, jak porno herec. Super Craig se ozývá, nebo co říkal? Teď jsem ho neposlouchal. Dobrý, to nic. Vole, nahoře ten... Vypadá sympaticky.
No drone zone. Greetings, citizen. It is I, Super Craig. I'm sorry, but I cannot assist anyone. Úplně stejný, jenom tam prostě má, vole, esko nalepený. Go tell the coup that I'm not playing until I find Stripe. He's not just a normal guinea pig. He belongs to me and my ex-boyfriend. That's right, Super Craig is gay. I'll bet Stripe is down in the basement again. We should start in the basement. Takže jdeme hledat ty, vole, morče, který dostal od přítele, jo? Nebo od ex-přítele. Tak jo, co to tady máme? Stand by the stairs and keep him from escaping. You do the rest, butthole. Be careful. This is probably the most challenging mission you've ever been given. Jasný, jasný, vole. Nejobtížnější. Way up high. No tak. Což o to, abych ho tam tu rán dostal, ale... You don't have amazing arm stretching powers. Co to? Oh, sweet. Those might be handy. You're welcome. No takhle. Sorry, kámo. Prosím, nechytnu ty kokote. Asi bude usmažený, kámo. Hurry, do your thing or he won't come out until he... Wow, that looked like it required so much skill. A dost, a dost. Use the power of your ass. A je po něm. Yes, Stripe, a brilliant rescue. But it wasn't just me. We have Buttlord and his sickening asshole to thank. You did it, newbie. Tak, kámo, dobrý, jo. Tak jo, jo, ten s tím fakáčem, klasika. Tak jo, chytli jsme Stripese. U Stripa. Jasný, jo. A Super Craig without a stripe is like a Supergirl without a bicycle. And I'm bored. Jasný. Tak. Hej, on hodí takovou pózu smrti, jo. To jsem měl vědět, ty vole. Okay, later, bud stuff. Chci to dát znova, ty vole, ty parchante. Tak jo. Are you ready to go on some super adventures, Super Fred? I was talking to Stripe, not you, butthole. Dobrý, ha. Hey there, are you one of Craig's friends? You looking for Craig? Ne. Me? Let's just say I'm an art collector specializing in a delightfully modern and extremely confusing form known as Yowie. Ty pičo, to zbírá, jo. Crazy, right? But this stuff is worth a fortune to the right buyer. If in your adventures you find any of these, bring them to me. I will reward you handsomely. Come back with any new pieces you find. It's great to know that kids your age are really appreciating the arts. Let me know if you find any more artwork for my collection. Tam on už to ode mě vzal, nebo? Kde mám inventář? Jo, on už to vzal, dobrý. Vůbec nevím, kolik jich mám najít, nebo tak. Co? Co to tam zase, ty vole? Nahradil jsi mě morčetem? Hm. Jo, žijeme, kurva. Žijeme na tom, na tom, na těch sociálních sítích. Jo, jo. Not bad, new kid, not bad. Way to go out and get some followers on Instagram. I think you're ready for the next level. Head back to the Coon Lair. Coon? Jasný. Žádná ta fotka? A jo, dobrý. Jsem na okraji známý vesmíru, no. Dál nemůžu.
Bodyguard mě tady bude docela šikanovat, koukám, ty vole, parchant jeden. Jo, tady ty láva. You try and cross lava, you die. Don't even touch it. Wait, this doesn't even make sense. Who would put lava there? Hey. Professor Chaos. That's right, Coon. I have strategically placed lava throughout the town. I can't make it too easy for you. What good is the world without a little chaos? Okay, turn it off now. We'll deal with chaos when the time is right. For now, we have to keep our eye on the prize. Coon, out. Pickney. Počkej, blablabla. A tady teď... Jo, to je, že tady bydlí, jasný, jasný. Že ne, že tady bydlí, že tady mám... ten sidequest, jasný, chápu. Takže mi pokračujeme, ale že jo. No. Ty si mě zatím nevšimli, ale nepustí mě tady tudy. A ještě kousek, dobrý. Jakmile uvidíme Randyho, tak jsme už moc daleko. Tady bydlí Cartman zeleným, ne? Jasný. Jo, jo, jsme tady správně. Fotka Erika na zdi. Jo, je to bylo jo, fuck you, mom. To tom zůstává, díky bohu. Fuck. My. A. Kurva, fuck. Fuck. You. Kde je mom, hodaj? Mom. Je zmrt, ty vod. Being a superhero is a little harder than you thought, huh? It's okay, you totally suck, but I can't help but feel sorry for you. Because your dad fucked your mom when you were a child. Come this way. I'm gonna teach you about artifacts. You see, most superheroes augment their abilities with specialized equipment. You see this? It's a strength artifact. Yeah, you'll find things like these all over town. The trick is to equip them into your artifact slots. Go on, give it a shot. Ach jo. Every artifact has a specific place it can be slotted on your body. Equip this one to boost your strength stats. It might be a little uncomfortable at first. Your DNA is fusing with it. You'll find more artifacts out there during your superhero adventures. You can even craft your own. Just remember, with great power comes great chicks and money. S velkou sílou přichází velký děvky a prachy. Tak jo, což máme jako další úkol. Konfront šestáky, jo, jo, jasně, jasně. Musíme dát fight s těma šestákama, co tady blokujou ten přístup. Já jsem si chtěl ještě tu partu, ty vole, to se dělá tady. Počkej, proč nemůžu mít? Proč mi to prdel nejde vybrat? Jo, síla, solární větry, kryptonit máma. Sexu pohlaví. A sexuální gender neutral kite alien. To je dobrý, ty. Tak jo, takže já prostě mám jenom kite a tím to hasne, co to? Či to tam teď říkal Jimmy o tom něco? Jaj, ty vole. Když to potřebuju, tak tam nevezu, ty. Fast travel systém je nahozen a běží. Je takhle. To vždycky musím objevit stejně, jako to dělal Timmy v prvním díle. Jasný, jasný, kámo, chápu. Prostě si od Timmy mu přebral práci. Ej, o tom byl jeden díl. Just throw a rock at it. No, I gotta throw a rock at it.
Just throw a firecracker instead. No, those are expensive. Give me the rock. Ew. Just throw a firecracker instead. Just throw a firecracker instead. It's that little Forthy again. All right, Forthy, time to teach you a lesson. Tak pojď, vole. Základ je dělat první ránu, aby jsme útočili my. Jo, oni se mohou chodit tak v partě. Tak to je něco jiného. Cože? Combat challenge. Diabolik. A já jenom zkusím heroik. No jasný. Ne, že by byl, nebylo mým zájmu se tady s nima jebat buchy jak dlouho, jo, ale... Somebody wake me when it's my turn. That's going to leave some scars. By mě zajímalo ty, v čem se liší ta obtížnost, kdybyste si dali černocha, jo. V sobovým systému vlastně psali, že se to neliší. V čem jiným, ty liš? Já to nemůžu vyblokovat, to je na hovno. Takže Human Kate by to asi mělo trošičku nejdřív léčit, si myslím. Plus 34 a plus 23. Ale bude se furt takže asi auto healovat, si myslím. Uvidíme. Hey, fuck you. I'm Super Craig. Stupid Craig? I said fuck you. This one doesn't do any damage at all. Nah, fuck you. Jo, zase hrajeme my, pecka. Tak já mu jednu ubalím, vole. A, už dostal 32 a knockout, pecka. Ty vole. You excuse me, I have a balloon to piss in. Feel the wrath of human kite. Stupid Forthy with a kite on his back. Kurva. And here I always thought kites were lame. Have you changed your mind, Super Craig? Who says I changed my mind? Če, kolik mu vezme? Tady, Hezky, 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 hezky. Už je to jen poslední vole, parakant. 29, to mi stačí. Já to jsem posral. To jsem posral, to ještě rozdýchal, ale nevadí. Čivo, dobrou nahulil. Nazdar, těšil nás. Tak jo, šestáci dostali na prdel, paráda. Take all and continue, tak. No, dobrý. Okay, that was pretty badass. We make a good team. See ya, man. Alright, that was sweet. Wait until it gets on the internet about how the Coon and friends beat up 4 sixth graders. This is great for our franchise. Kinda sucks for you though, new kid, cause now the sixth graders are gonna be coming after you. You probably should have done that. That was pretty stupid. Šestáci pravděpodobně půjdu po mně, to je super zpráva. No a tímto oznámením dnešní epizodu utneme. Doufám, že se líbila, jestli jo, hoďte nějaký feedback, palec, odběr, komentář, cokoliv. A uvidíme se u další části budoucnu. Mějte se fajn a čau.